tisíce spokojených rodiček, takový byl věhlas porodnice v Opočně. Na začátku minulého roku se ale objevily informace, že kraj toto oddělení zruší a lékaři začali houfně odcházet. Příčinou tehdejšího přerušení provozu opočenské porodnice byl nedostatek lékařů, což byla podle našeho názoru chybná politika bývalého vedení. Náchodská nemocnice, pod kterou porodnice spadá, se snažila nalézt soukromého provozovatele. O zařízení ale nikdo neprojevil zájem. Mnozí jsou přesvědčeni, že přesně takový byl záměr kraje. Pravodajský holding, že nevyvíjel dostatečné aktivity, aby tu porodnici, aby sehnal personál, aby tu porodnici znovu otevřeli. Teď jsou prostory porodnice zakonzervovány. Část vybavení se přesune do jiných krajských nemocnic a zbytek se prodá. Uvažuje se o následné péči, uvažuje se o rozšíření chirurgie, ale bude to otázka dalších jednání. O konečném řešení bude hlasovat nová krajská rada, ale ani ti největší optimisté větší zrat neočekávají. Tomáš Hejtmánek, RTA Opočno.